Ahoj, tady Káťa, vítám tě už u 5. dílu podcastu Zrcadlení, jediném místě na českém internetu, kde o focení kecají holky. 5. díl podcastu jsem nazvala Jak funguje algoritmus na Instagramu. A my se dneska podíváme spolu na toto velmi zajímavé a oblíbené téma. Podíváme se na něj mýma očima, ale taky očima odborníků, kteří sakra ví, o čem mluví. A konečně možná trošku rozlouskneme to, jak s tím Instagramem fungovat, jak s ním nakládat a jak se třeba někam posunout, protože to je to, o co nám tady sakra všem jde. Tohle téma jsem si vybrala, protože je to něco, s čím jsem i já sama velmi dlouho bojovala. Dlouho mi fungoval Facebook, roky jsem chodila a říkala jsem, Instagram, ten mě nebaví, tam to nefunguje, tam mi nikdo nereaguje. Dokonce se mi velmi často stávalo, že příspěvek, který byl virální na Facebooku, tak neměl vůbec žádné dosahy na Instagramu. Bylo to fakt strašně frustrující. Člověk četl všechny možné poučky a dělal všechny možné blbosti, na které se dneska podíváme a akorát si tu cestu zavařil a zkomplikoval. A jsou tady i věci, před kterými vás chci velmi varovat, abyste je nedělali, abyste si ten Instagram ňuňali a vybudovali přesně podle toho, jak vy máte a jak vy potřebujete a neobcházeli ten náš tajemný a tajuplný algoritmus. Ještě bych vám možná chtěla říct, jak na tom je vlastně můj Instagram a jak se dostal tam, kde je teď, protože já jsem si v jeden moment uvědomila a budeme o tom mi dneska i hodně mluvit, že ten důvod, proč mi ten Instagram nefunguje, je hrozně banální a je to vlastně i to, o čem chci dneska celou dobu mluvit. Instagram, sociální sítě jsou strašně jednoduchá záležitost. Jenom my si to ve své hlavě představujeme jako jadernou fyziku, neustále ty naše strategie měníme a přizpůsobujeme podle nových pouček a proto nám to nefunguje. Co se teda stalo u mě přelomového, že najednou mě to začalo šlapat? Bylo to uvědomění toho, že já na Instagramu svými příspěvky mluvím úplně na jiné lidi, než na ty, kteří mě reálně sledují. Dejme tomu, že by si měla rádio a chtěla by si reklamou prodat vlněné svetry. Ale to rádio poslouchali lidi, kteří žijou na Jamajce a mají tam celoročně 30 stupňů. Je to pěkné, děláš určitě skvělý produkt, ale v životě nemůžeš nic prodat, protože se to nepotkává. A tohle přesně se stalo mně pár let zpátky a moment, kdy jsem to změnila, tak bylo zhruba přesně před rokem, kdy jsem najednou začala více na Instagramu mluvit na fotografii. Protože ta jedna jediná věc, která mě reálně docvakla, byla ta, že mě na Instagramu nesleduje maminka s dítětem, ale sleduje mě tam fotograf. A tím pádem jsem začala nabízet mé fotografické produkty na Instagramu, publiku, které mě tam už sledovalo, najednou to začalo fungovat. Jsou tedy dvě možnosti, jak s tím Instagramem pracovat. Můžeš to udělat tak jako já, že svoji komunikaci přizpůsobíš lidem, kteří tě už sledují, a nebo, což bude v tvém případě spíše ta dobrá strategie, přizpůsobit svůj obsah lidem, kteří chceš, aby tě sledovali. No ale úplně od začátku. Pojďme na to. Co je to vlastně algoritmus a co je to Instagram? Já jsem si dneska to moje povídání zúžila na Instagram, ale bude to obecně platit na většinu sociálních sítí. Akorát tam budou drobné nuance tom, jak která konkrétní sociální síť funguje, ale my pro zjednodušení našeho dnešního podcastu se budeme teda zaměřovat na Instagram. Našla jsem si zase naši oblíbenou definici, ale nebojte, je zjednodušená. A ta definice říká, že algoritmus je postup nebo sada pravidel, které se používají k řešení určitého problému nebo úkolu. V marketingu se algoritmy používají pro analýzu dat, vyhledávání, personalizaci obsahu a další účely. Personalizace obsahu je právě to, co nás dneska zajímá. Ještě možná trošku jinak by se dalo říct, že algoritmus Instagramu je v podstatě taková kniha pravidel. Cílem toho algoritmu je rozhodnout, které příspěvky tebe s největší pravděpodobností budou zajímat,
prostřednictvím předvídání. To předvídání je právě ten algoritmus. Není to nic jiného. Instagram chce předvídat, které příspěvky pravděpodobně otevřeš nebo na ně zareaguješ, na které odpovíš nebo které lajkneš. A k vytváření těchto předpovědí používá Instagram různé signály a interakce, které si ty jako osoba měla už v minulosti s nějakým obsahem. Tuhle definici jsem si půjčila z Digizínu, takže zdravím tam, pokud někdo poslouchá od nich. No a ještě než se do toho úplně pohltíme, tak jsem si tady našla takovou zajímavost, kterou s vámi chci sdílet, a to je původ slova algoritmus, protože to je fakt super, o to vás nemůžu ochudit. Slovo algoritmus jako takové pochází z 9. století, to už je sakra dávno, a je odvozeno z příjmení perského matematika, a teď poslouchej, Abu Abd Allah Muhammad ibn Musa al-Chorezmi Abu Jafar. Počkej, to zkusím ještě jednou rychle. Abu Abd Allah Muhammad ibn Musa al-Chorezmi Abu Jafar. Neboli zkráceně al-Chorezmi. Jo, ono z toho Chorezmi, algoritmus. Jo, slyšíš to tam? Občas se historikové ještě hádají, jestli to bylo opravdu tady od tohohle chytrýho týpka, anebo jestli to přišlo z řečtiny. Já myslím, že se to tak jako domíchalo a že pravda je tak někde v obou případech. To slovo původně odkazovalo na pravidla provádění aritmetických operací s arabskými číslicemi, ale vyvinulo se prostřednictvím překladu toho právě matematikova jména, toho našeho na algoritmus. Nutno podotknout, že na Instagramu nefunguje jeden jediný algoritmus, který bychom si mohli přečíst, naučit se ho, fungovat podle něj a všem by nám bylo krásně. Takhle to nefunguje. Není to jeden algoritmus. Instagram používá různé algoritmy, procesy, klasifikátory k doručování toho skvělého obsahu do těch různých zdrojů, příběhů a tak dál. Každá ta část té aplikace používá svůj vlastní jedinečný algoritmus. Ale my pro naše účely dneska budeme všem těchto různým klasifikátorům říkat prostě a jednoduše algoritmus. Další důležitá věc, kterou potřebuju zmínit, je to, že Instagramový algoritmus se neustále mění, vyvíjí se s dobou, s množstvím lidí, kteří se na Instagramu pohybují. Nikdy vlastně nevíme, jak přesně funguje, nedá se to zjistit a vedení Instagramu to nikdy transparentně neříká. Takže veškeré informace, které o tom máme, tak máme od influencerů, markeťáků, social media manažerů a taky z různých větiček, které čteme, když některý manažer z Instagramu někde vystoupí a něco sem tam řekne, tak z těchto střípků si můžeme vlastně poskládat ty pucle a doufat, že je máme poskládané dobře. Než ty pucle ale dostavíme, tak ten algoritmus funguje zase jinak. Chci ti říct, že algoritmus můžeš milovat, můžeš ho nenávidět, můžeš mít jakoukoliv emoci vůči němu chceš, ale nakonec se musíš stejně smířit s tím, že takhle to prostě funguje a přestat proti němu bojovat. Protože nic nevybojuješ. Je to mocný pán a my jsme jenom uživatelé Instagramu, kteří musí hrát podle pravidel, které nenastavují. My ty pravidla nemůžeme ovlivnit, my se je můžeme jenom naučit a potom podle těch pravidel hrát. Musíme se právě ještě smířit s tím, že se ty pravidla neustále mění. Spoustu lidí má takovou mylnou představu, bych možná dneska si trošku pár mýtů tady spolu zboříme, že algoritmus je něco fuj, ble, něco, co nechtějí ve svém životě, odmítají se tím zabývat, nechtějí to řešit. A já to naprosto chápu, ale nesmí se potom zlobit, že jim ty sítě nefungují, že to nemá dosahy, protože algoritmus tady není od toho, aby nám podkopával nohy. Instagram je společnost, která tě potřebuje. Ano, i tebe konkrétně, i tebe, kdo teď posloucháš tenhle podcast, tebe jako jediného člověka Instagram potřebuje. Čím více lidí na tom Instagramu bude, tím více reklamy Instagram dokáže inzerentům prodat, tím větší zisky ta firma má
tím více peněz může investovat do rozvoje té platformy a tak dál a tak dál a tak dál. Ale na začátku toho koloběhu si ty, který sedíš s tím telefonem v ruce v obýváku a rozmýšlíš se, kterou tu sociální síť si otevřeš. A půjdem na to právě od začátku. Když si otevřeš Instagram, co vidíš? Můžeš vidět svůj feed, to znamená tu tvoji konkrétní stránku, kterou jsi vytvořila a nachystala pro nějakou prezentaci svojí práce na Instagramu. Ale vidíš taky zeď, na které se ti promítají příspěvky stránek, které sleduješ. Vidíš storíčka, vidíš reely, vidíš reklamy, vidíš fotky. A než budeme pokračovat dál, tak bych ti chtěla ještě udělat takové malé okénko do historie, protože možná mezi vámi jsou mladé ročníky 88 až 98, jako jsem já, kteří si pamatují začátky Facebooku, což je velký pravěk, prosím vás. Já jsem si svoji první stránku na Facebooku založila v prváku na vysoké škole, což znamená, že mi bylo 20 a už rok jsem randila s mým nynějším manželem. Tak teprve v té době jsem si založila Facebook a jenom taková malá perlička. Sociální sítě, které jsem používala před Facebookem a schválně mi napište, kdo si je pamatuje. Jako první jsem měla ICQ. To byl v podstatě první messenger, který kdy existoval. A ten jsem měla ještě na úplně starém počítači, když mi bylo asi 15. Takže to už je fakt hrozně dlouho. A mám trošku pocit, že ICQ ještě funguje. První chatovací místnost, kterou jsem objevila, byl XChat, ale nebojte, nedělala jsem tam žádný prasečinky, prostě jsem si tam chodila pokecat s různými lidmi do různých chatovacích místností o blbostech. Pak jsem měla Líbím se ti a to byla velká paráda, tam jsme se mimochodem seznámili s mým manželem a dodnes jsme spolu. Pak jsem měla MySpace, to bylo velmi boží, ale ten je teda velmi pro pamětníky. No a myslím si, že další sociální sítě jsem už nepoužívala, že tohle byly tak všechny, na které jsem narazila před Facebookem. Ale to bylo jenom takové vtipné okénko do historie, ale co se týče té historie, tak pro nás, pro naše dnešní téma je důležitá jedna věc a to, že my jsme se naučili vnímat zeď našich příspěvků chronologicky. To znamená, že Facebook začínal tím stylem, že ve chvíli, kdy si přidal nějaký příspěvek, tak on se prostě zařadil, objevil se na zdi těm lidem, kteří byli zrovna online a jak šel čas dál a dál, tak ten příspěvek padal a padal a padal do historie a neustále se objevovaly nové a nové a nové příspěvky. Nějakou dobu to fungovalo a bylo to vlastně docela cool, já si to úplně pamatuju, že mě to vlastně docela bavilo a zhruba někdy v téhle době jsem si zakládala svůj první blog a můj takový první podnikatelský projekt, což byl Svatebník, blog o svatbách. To byl projekt, který jsem si založila, když jsem byla v Bruselu a dlouho mě bavil a držel. Tehdy v té době se dalo ještě hodně dobře prorazit právě tím, že jste zjistili, v kterou dobu jsou vaši sledující na Facebooku a v tu dobu jim tam postovat ty příspěvky. To už dneska takhle neplatí. Dneska už právě chronologicky seřazené příspěvky neuvidíte. A vracím se zpátky do přítomnosti, do toho algoritmu a do toho, proč teda tě Instagram miluje a potřebuje tě tam. Pro Instagram je stěžejní jedna jediná zásadní věc. A to je čas, který na té síti strávíš. Čím více času ty tam strávíš, tím lépe pro ně, tím více reklamy oni ti můžou ukázat. A zase jsme v tom kolečku, o kterém jsem mluvila. To znamená, tvůj čas strávený na té síti je pro Instagram nejdůležitější parametr. Když ještě vezmeme v potaz to, že dneska mají ty sociální sítě velikou konkurenci. Náš čas přes den je stále omezený na 24 hodin, ale sociálních sítí, které bojují o tvou pozornost, je už strašně moc. Je to skomírající Facebook, je to Instagram, je to TikTok, je to LinkedIn, je to YouTube také. Teď nově Threads, což je něco, co se mě vyslovuje teda opravdu šíleně. Je to sociální síť X, bývalý Twitter, a tak dál, těch sociálních sítí je hodně. To znamená, oni bojují mezi sebou o tebe, o tvůj čas, který ty tam strávíš. Aby ty si na tom Instagramu strávila hodně času, tak oni ti potřebujou naservírovat takový obsah, který bude tebe brutálně bavit. Ve chvíli, kdy otevřeš ten Instagram, až do chvíle, než ho opustíš, on ti bude neustále a neustále nahazovat témata,
o kterých si ten algoritmus myslí, že tě zajímají. Jenom proto, aby tě tam udržel. Dneska už teda neuvidíš chronologicky příspěvky tak, jak je tam někdo přidal, ale uvidíš je podle relevance, podle toho, co tebe zajímá. Dám ti příklad. Když přijdeš dneska nově na Instagram, založíš si nový profil, budeš mít 0 sledujících, žádnou historii, nic o tobě ten Instagram nebude vědět, tak tvoje zeď bude změť všelijakých různých podivných témat. A mám s tím dobrou zkušenost, protože jsem teď nedávno zakládala novou stránku zrcadlení a je to opravdu zajímavé, když porovnám svůj profil na Nevrilová foto a na zrcadlení, jak mi krásně už umí ten Instagram na mé Nevřilová foto házet obsah, který mě fakt zajímá a na tom zrcadlení se vůbec nechytá. Takže on mi tam doporučuje vaření, já vůbec nevařím, jo, byste věděli, pečení, což je další taková věc. Ten algoritmus funguje tak, že on ti nahazuje náhodně různé příspěvky a čeká, jak ty se zachováš. A ty se můžeš zachovat různě. Můžeš mu tam dát like, můžeš mu tam zanechat komentář, můžeš si ten příspěvek uložit, můžeš ten příspěvek vyignorovat, ale algoritmus na Instagramu například čte i to, že se u toho příspěvku zastavíš, že neroluješ dál, že tě pravděpodobně na tom příspěvku něco zaujalo. On každý tvůj pohyb, každou tvou sekundu čte a vyhodnocuje a samozřejmě čím více času ty na tom Instagramu strávíš, tím více relevantního obsahu ti ten Instagram bude nabízet. Tím zábavnější ta síť prostě bude. Mezitím, co ty koukáš na svůj profil a surfuješ Instagramem a bavíš se nad různými příspěvky a lajkuješ a komentuješ a koukáš na storíčka. Mezitím Instagram tam na tebe někde vyprdne nějakou reklamu placenou. To doufám, že vnímáš, jo, že občas se to stane, ale velmi málo se k tobě dostane organickým způsobem obsah ze stránek, které nesleduješ. Organicky to znamená, že se k tobě dostane obsah přirozenou cestou a tvůrce toho obsahu si nemusel platit reklamu. Od chvíle, co si založíš účet na Instagramu, tak jak jsem říkala, Instagram tě sleduje. A aby to fungovalo dobře, ta sociální síť, aby tě to bavilo a aby si byl i zajímavý tvůrce, k čemuž se dostaneme za chvíli, tak ty potřebuješ tomu Instagramu malinko pomoct. Potřebuješ mu říct, kdo jsi, co tě zajímá a co tě baví. Začni lajkovat zajímavé profily, začni komentovat, buď trošku aktivnější na té sociální síti, zvlášť pokud jsi i tvůrce toho obsahu, protože zatím se pořád bavíme jenom o tom konzumentovi, o tom, co všichni děláme před spaním, jo. A tím, jak se tě snaží přečíst, tak on si tě dává do různých škatulek, do různých kategorií. Instagram je prostě založený na kategorizaci lidí. Pokud jsi fotograf, potřebuješ mu říct, že jsi fotograf a že pravděpodobně tebe budou vyhledávat lidi, kteří vyhledávají fotografii všeobecně a tak dál, anebo ostatní fotografii. Záleží zase samozřejmě na kontextu. Pokud budeš vyčnívat a budeš to tomu Instagramu stěžovat, například vy, kteří si mícháte osobní profil a business profil fotící, tak ten Instagram je zmatený, on neví, jestli tvoříš blog, anebo jestli se prodáváš jako fotograf a tím pádem jednak ti nebude nabízet relevantní obsah na to, aby si tam i něco užil, ale jednak ani tobě on nebude umět ty relevantní sledující přivést. A co všechno teda on sleduje, když tě pozoruje, jo? Když si tě zařazuje do té kategorie. Kouká na příspěvky. Jaké příspěvky dáváš, jaké příspěvky komentuješ, veškeré možné informace o těch příspěvkách si ukládá, to znamená, jestli tebe víc baví příspěvky, které jsou hodně lajkované, málo lajkované, příspěvky, které jsou dlouhé nebo krátké, nebo jestli tě víc baví fotografie anebo videa. Tohle všechno on si ukládá a pak ti podobné příspěvky nabízí. Ale zároveň čte i informace o tvým účtu a o tom, jak jsi aktivní uživatel. Taky se kouká na tvou historii, co jsi už všechno olajkoval nebo nasdílel a taky třeba jak často na ten Instagram chodíš, to je pro něj taky důležité. No a ty příspěvky, které vidíš v
ten moment, kdy otevřeš Instagram, tak algoritmus ti to třídí podle 5 uživatelských akcí. V prvé řadě je to podle pravděpodobnosti, že u toho příspěvku pár sekund strávíš. Že ho okomentuješ, že ho lajkneš, že ho uložíš, anebo že klikneš na profilovou fotku. No a teď se jdeme teda konečně podívat, jak všechny tyhle znalosti, které jsme si teda teďka takhle řekli, jak zužitkovat ve chvíli, kdy jsme tvůrce. Kdy nejsme ten konzument, ale jsme někdo, kdo ten obsah tvoří za účelem tvoření nějakého biznisu, nějaký komunity a tak dál. Protože všechno tohle, co jsme si řekli, můžeme skvěle zužitkovat ve chvíli, kdy píšeme třeba nějaký příspěvek. No a začneme borcem, který se jmenuje Adam Mosseri. Jdem se na něj podívat, kluka jednoho ušatýho. Adam Mosseri je týpek, který vede Instagram. Je to šéf Instagramu a každé jeho slovo z každé jeho tiskovky je velmi detailně sledováno, protože Instagram je opravdu velmi důležitá platforma v dnešním světě. Jak se tam dostal na tu pozici? Mosseri se připojil k Facebooku už hodně dávno jako produktový designer v roce 2008. O rok později se stal už manažerem produktového designu a v roce 2012 se stal dokonce ředitelem designu pro mobilní aplikaci. Od roku 2012 do roku 2016 dohlížel na sekci Newsfeed na Facebooku a od roku 2016 do května 2018 byl viceprezidentem produktu pro Facebook. Takže evidentně hodně ambiciozní typek a doma ho asi moc neviděli. Během svého působení na Facebooku navíc dohlížel na Facebook Home, což byl takový neúspěšný pokus společnosti přinést nějakou domovskou stránku na Android a bylo to celé takové jako ne úplně jako dobré. V roce 2016 po prezidentských volbách se Mosseri rozhodl stát se mluvčím postoje Facebooku k falešným zprávám, to byl takový skandálek, Cambridge Analytica. No a on byl jeden právě z mála vedoucích pracovníků Facebooku, kteří se hlasitě vyjadřovali právě o tom, jaký postoj má Facebook při poskytování různých bezpečnostních, důvěryhodných zpráv a tak dále. Byla to velká kauza, klidně si to dohledejte, pokud vás to zajímá, ale není to tak důležité pro naše dnešní téma. Co je ale důležité, že v květnu 2018 byl právě Mosseri jmenován produktovým viceprezidentem Instagramu. Už snad na první tiskovce Mosseri řekl, že je pro ně klíčové, aby Instagram i pod novým vedením udržel v prioritách na prvním místě vybudovanou komunitu, což je dnes mimochodem přes 1 miliardu aktivních uživatelů měsíčně. To je neuvěřitelné číslo. A přesto i ty tam na druhé straně si pro Instagram velmi důležitá. No a jaké změny s ním teda přišly? Už v květnu 2019 se objevily zprávy o tom, že Instagram bude čím dál více privátnější místo a upřednostňovat autenticitu. A tady zpozorni, protože tohle je důležité, o tom se budeme dál bavit. Obrátili se k tomuto směru díky datům, které pozbírali na Facebooku i na Instagramu, kde se ukázalo, že lidi často víc baví koukat se na soukromou komunikaci například nebo na soukromý život lidí právě díky popularitě funkce Stories, kde se rychle různě sdílí nějaký zážitky, že jo, fotografie z toho dne a do druhého dne zmizí. A tohle byl jako velký boom, ty příběhy, jo. Tady jim právě došlo, že osobnost, soukromí, zajímaví lidi, to jsou ty věci, které jako hodně táhnou proti třeba různým firemním komunikacím, takovým těm jako obecným s velkýma dosahama. A přímo Adam Mosseri to okomentoval tak, že lidé se budou bez okolků vyjadřovat jen tehdy, když se cítí, že jsou mezi svými. Důležitou součástí příběhu je fakt, že když ten můj okomentujete, je ten váš komentář a i následná konverzace jen mezi vámi dvěma. Instagram začal jako veřejný proud obrázků a postupně jsme přidali další funkce jako zprávy a příběhy, jejichž povaha je privátnější, říká Mosseri. Zjistili jsme, že pro lidi je mnohem přirozenější komunikovat soukromně než veřejně. S tím, jak se nyní celá společnost Facebook orientuje více směrem k privátní komunikaci, se chceme poučit z toho, co tak dobře funguje na Instagramu u soukromých zpráv a příběhů. To pak chceme aplikovat na vše, co děláme. První věc, kterou jako zavedli, tak je možnost vytvořit si ze svých sledujících close friends takovou tu úzkou skupinu lidí a vy můžete sdílet příběhy jenom pro
část lidí, nemusíte to sdílet se všemi fanoušky. Zároveň skryli počet srdíček, to nevím, jestli víš, že si můžeš vypnout. No a jak už jsem říkala, právě více autentického obsahu, to bylo to, co se tady na té tiskovce řešilo. No a plynule přejdeme k tomu, jak teda fungovat jako tvůrce na sociálních sítích, aby se ti dařilo, aby na tvůj obsah lidi reagovali, aby si měla 10 000 sledujících, nebo tolik, o kolik toužíš. Jdem se na to podívat. První důležitá věc je, uvědom si, že neexistuje žádný hack ani žádná zkratka, aby si měla spoustu sledujících. Je potřeba tu síť budovat poctivě, pomalu a zabere to čas. Neustále vám říkám, že biznis ve fotce i v čemkoliv jiném vyžaduje čas. Stejně tak jako s Instagramem. Můžeš se dostat na spoustu sledujících za 10 měsíců anebo za 2 roky, ale musíš tomu ten čas obětovat. A kdy jindy začít než teď, takže teď ti dávám ten impuls k tomu, pojďte, rozehybejte to, pojďte si udělat svoji síť, svoji soukromou svatyni, kde můžete být v úzkém kontaktu se svými fanoušky, potenciálními klienty. Nebojte se toho, ale udělejte to. Neseďte, nečekejte a pojďte, já vám dneska řeknu, jak na to. Už jsme si řekli, jak funguje Instagram z pohledu konzumenta a to je pro nás hrozně moc důležité. Už jsem vám taky řekla, že není možné dostat se do povědomí svých sledujících organicky. Na Instagramu rozhodně ne. Možná na Threads, ale na Instagramu už ne. Proto, že je tam miliarda uživatelů a každý uživatel generuje extrémní množství obsahu a tím pádem jsme zahlceni tím obsahem a naopak algoritmus nám neukazuje ani veškerý obsah od těch lidí, které my sledujeme. To je důležitá věc, kterou potřebuješ vědět. Ty, když vytvoříš nějaký příspěvek na svém Instagramu, nevidí ho všichni tví sledující. Vidí ho jenom určité procento, ale k tomu se dostanu až za chviličku. V prvé řadě, když se teda podíváme na to, jakým způsobem se teda k těm novým sledujícím můžeš dostat. Bude to pravděpodobně díky placené reklamě. Ten konzument, když vidí u sebe v telefonu tvoji reklamu, co on udělá? Klikne na ní a dostane se k tobě na profil. A tady je ta klíčová chvíle, kdy ty můžeš vyhrát anebo prohrát. A většina z vás prohrává právě tady. Podívej se schválně na svůj profil očima člověka, který o tobě vůbec nic neví a ty máš 3 až 5 vteřin na to, aby si toho nového člověka zaujala. Věř tomu, že na tvém profilu už bylo velké množství lidí, ale odešli, protože si je ničím nezaujala. Takže jdem se na to podívat konkrétně. V prvé řadě potřebuješ mít svoji fotku v tom kolečku na Instagramu a ideálně barevnou. Pojď se ukázat. Pojď nám ukázat, jak vypadáš, jaká seš sympatianda, jak se usmíváš. Pojď vzbudit tu důvěru. Ukaž nám, že na druhé straně toho profilu je člověk, že tam není firma anebo robot. Je to minimum, co můžeš udělat, ale je to věc, která ti nesmírně pomůže. Bod číslo 2. Uprav si dobře popisek v bio. Napiš tam jednu kulervoucí větu, která všechny vyvede z míry. Podívej se na svoji službu očima klienta. Co by si tam chtěla přečíst? V čem jsi nejlepší? Co přinášíš? Na co jsi expert? Proč by tě měl ten člověk sledovat? Začínej slovy pomáhám, jo? Já tam mám třeba pomáhám fotografům být nejlepší. Pomáhám fotografům mít úspěšný biznis. Zkus se zamyslet, co je ten důvod, proč by tě měli ty lidi sledovat a do toho bia napiš i nějakou výzvu k akci. Co to je výzva k akci? Jinými slovy se tomu říká call to action. Je to něco, čím ty vyzveš toho člověka, aby něco udělal. Bez toho to na sítích nejde. Nauč se to dělat. Výzva k akci může vypadat třeba takhle. Podívej se na můj profil, dej mi follow, lajkni mi příspěvek, dej mi komentář. Podívej se na můj web, je to rozkazovací způsob nějakého slovesa podle toho, co chceš, aby tvůj klient udělal ve chvíli, kdy přijde na tvůj profil. Důležité je taky, aby si měla vymakaný a vypracovaný název svého profilu. Mělo by to vypadat třeba Jana Nováková fotografka, ale rozhodně by to nemělo vypadat jako Janička písnička. Jo? Chápem. A teď se dostáváme k tomu samotnému obsahu. Špatná zpráva číslo 1. Tvé portfolio a tvý krásné fotky nikoho netankujou.
Nikoho to nezajímá. Ty bláho, že? Co teď s tím? Mám celý profil postavený na tom, že ukazuju svoji tvorbu, ukazuju svoji práci. Ty kráso, jak to teďka změním, aby to fungovalo, že? To, že ukazuješ, jak krásně fotíš, je super. Ale nikoho to nedonutí, aby tě začali sledovat. Musíš začít využívat takzvaný customer focus. To znamená obsah, který je zaměřený na tvého zákazníka a ne na to, jak ty jsi šikovná a co ty všechno umíš. Musíš obrátit ten pohled na tu situaci. Co to je customer focus? To je obsah, který je plný různých typů, triků, zajímavostí, pomocí, osobních příběhů, nebo scének, nebo příběhů klientů. Jedná se o příspěvky, které jsou velmi kvalitní a jedná se o příspěvky, které velmi rozhodujou, jestli tebe začne ten zákazník sledovat a nebo ne. Představ si, přijdeš na jeden profil kadeřnice tady u mě v Opavě a ta kadeřnice má celý profil postavený tak, že tam je jedna fotka vedle druhé vlasy. Vlasy. Hezký, no super. Ale proč já jako fotografka bych sakra měla sledovat kadeřnici jenom proto, jak je šikovná a jak hezky nabarvila nějakou paní na zrs? Proč bych to dělala? Jo? Není to pro mě zajímavé, nic to do mého života nepřinese. A na druhé straně bude kadeřnice, která má příspěvky vytvořené jinak. Například má tam fotky před a po, to znamená pro mě už je to zajímavé, už vidím, jakou práci udělala. Už třeba vidím, v jaké fázi byla ta paní ve chvíli, kdy k ní do toho salonu přišla a co ta kadeřnice dokázala udělat. Už se dokážu více stotožnit s tou klientkou. Jako další obsah tam bude mít třeba tipy na to, jak si doma umýt vlasy, tipy, jak používat kondicionér, jaký hřeben si koupit na kudrnaté vlasy, jak si správně mít hlavu, tipy na účesy na plesy. Rozumíme si? Když se na to podíváš optikou někoho, kdo není kadeřník, ale kdo je právě ten klient, tak ti to přijde jasné. To je jasné, že budeme sledovat raději ten profil, který mě něco může přinést. Dává mi to nějaké tipy, nějakým způsobem mě ten obsah vzdělává a tím pádem je to pro mě zajímavé a mám mnohem rychleji se rozhodnu, že tomu profilu dám follow. Oproti té druhé kadeřnici, která tam prostě jenom dává výsledky své práce. Cítíte to, jak je to důležité? Úplně stejně se na naši práci fotografa dívají naši klienti, ale nemlich úplně stejně. Proč by tebe měl někdo sledovat jenom proto, že hezky fotíš? Co to tomu člověku přinese do života? Proč by to měl dělat? Dej mu tam i jiný obsah. Ukaž mu backstage, ukaž mu sebe, ukaž mu nějaké triky, ukaž mu, jak si může on sám vyfotit třeba svoje děti nebo miminko, nebo cokoliv jiného, co ty fotíš. Dopřávej mu nějaké zajímavosti a já osobně vždycky holkám v mém coachingu říkám, představ si sama sebe, že jsi redaktorka časopisu, který se jmenuje Jana Nováková fotografka a tvoříš obsah pro svý ideální klienty, tak aby je to bavilo, aby je to zajímalo, aby měli důvod tě sledovat. Stejně jako všude jinde, i tady je potřeba dávat call to action výzvy. Dej mi like, dej mi follow, sleduj mě, podívej se ke mně na web, objednej se tady, pracuj hodně s těmi výzvami k akci, v podstatě v každém příspěvku. Věř tomu nebo ne, ale od chvíle, kdy vyzývám lidi, aby mi napsali komentář nebo lajkli příspěvek, mám o 50% větší míru zapojení mých sledujících na mých sítích. Opravdu je to razantně víc. Další můj tip, který ti chci dát, používej hashtagy. Aspoň 20. Nepoužívej hashtagy v angličtině, používej je v češtině, protože ty přece nechceš zahraniční klientelu, že? Ty chceš klientelu českou. A zároveň těmi anglickými hashtagy mateš Instagram. Jo, on zase si tě neumí přiřadit, kdo jsi, co nabízíš a komu tě má doporučovat. Takže hashtagy v češtině. U hashtagů je taky důležitý používat lokální výrazy, to znamená, pokud si třeba z Jihlavy, tak používat hodně hashtagů s Jihlavou, pokud cílíš na lokální maminky, používat hashtagy jako rodinná fotografka, fotograf Jihlava, jihlavský fotograf,
rodinné focení Jihlava a tak dále. Hodně pracuj s tou lokalitou. Zároveň si tu lokalitu napiš do toho BIA, to jsem zapomněla zmínit. Jo, už jsem vám to říkala několikrát, velmi často to tam neuvádíte. Co se týče toho obsahu, pracuj s textem. Instagram totiž, on ty tvoje texty čte. On se z těch textů učí, zkoumá, o čem asi píšeš a pro koho ten tvůj obsah bude nejvíc zajímavý. Nepřemýšlej nad tím obsahem jenom jako nad změtí obrázků a videa a reelsů, ale i jako o textovém příspěvku. Píš o sobě, o svém soukromí, o svých myšlenkách a opět v tom textu pracuj s těmi výzvami. No a když už se podíváme na ten konkrétní příspěvek, jak by měl vypadat. Ideální je, když začneš kombinovat reelsy a karusely, jinými slovy obrázky. Instagram jako platforma velmi teď hojně bojuje s YouTube Shorts a s TikTokem, protože soudruzi z NDR zjistili, že logicky vzato lidi více zajímá video než statická fotka. A teď bych ráda vyvrátila jeden mýtus. Hodně často slyším, že Instagram upřednostňuje reelsy. Jenomže reálně Instagram upřednostňuje to, co upřednostňuješ ty. To znamená, pokud na druhé straně přijímače jsou lidi, které více zajímají karusely s obrázky, pak v jejich Instagramu budou karusely a obrázky. Je ale pravda, že reelsy zaujmou rychleji a více. Existují na to i statistiky, že když dáš jeden příspěvek do obrázku a do reelsu, zaručeně vždycky bude mít větší dosah ten reels. Ber v potaz i toto. Co funguje nejméně, to je takové to, co vy děláte nejčastěji, a to je ta jedna fotka a nějaký malý text pod ní. Nedělejte to. Když už chcete ukázat fotku jiným způsobem než videem, než reelsem, momentálně se dá nahrát do jednoho příspěvku na Instagramu až 10 fotek, využívejte opravdu všechny možnosti. Nejlepší je, když zkombinuješ grafiku, fotky a video do jednoho příspěvku. Další důležité pravidlo je, že platí kvalita a ne kvantita. Čím více kvalitnějších příspěvků budeš mít, tím více relevantních sledujících tě začne sledovat. A to nejzásadnější, co ti chci dneska říct, je, jakmile všechno tohle vybuduješ, budeš mít zajímavý obsah, zajímavý profil, budeš ho mít skvěle pojmenovaný, zaplať si placenou reklamu. Dá se skvěle fungovat už o 40 korun na den, je to minimální částka, je to cena jednoho kafe. Za tu cenu můžeš mít obrovské dosahy a hlavně plný diář ve svém kalendáři. Kdybych měla nějak shrnout, jak často přidávat ty příspěvky, tak ono se říká obecně mezi markeťákama, že úplně ideální je postovat příspěvky 3x týdně alespoň. Pokud do toho chceš začít bušit, tak opravdu tohle je ten minimální vklad, který do toho můžeš dát. Nad každým příspěvkem se zamysli, jestli je to něco, co ty sama by si lajkla, co tebe samotnou by zajímalo, pokud by tohle postoval jiný fotograf. Taky sleduj profily, které tebe zajímají. Jakým způsobem ty profily fungují, co tě na nich baví a zkus to aplikovat k sobě. Vezmi do svých rukou svůj osud a začni sebe prezentovat jako úspěšnou podnikatelku. Neschovávej se v koutě, neboj se nějakých negativních reakcí, všichni je máme, ale věř tomu, že ne tak moc, jak se o tom mluví. A i pokud tě bude někdo hejtovat, není nic jednoduššího, než ten příspěvek skrýt, smazat, fungovat si u sebe v obýváčku v tom svým obchodě na Instagramu tak, jak chceš ty, podle tvých pravidel. Takže ničeho se neboj, buduješ sociální síť tak, aby tobě na ní bylo dobře. No a ještě než skončíme, tak vám ještě řeknu jednu věc a to, čím si totálně zabít Instagram. Takže, co rozhodně nedělejte? Nedělejte žádné soutěže, nedělejte žádné follow for follow nebo like for like. A to z jednoho prostého důvodu. Potřebuješ mít raději méně sledujících, ale o to kvalitnějších. Sledující, kteří budou reagovat na tvé příspěvky a reálně ty příspěvky je budou zajímat, budou je třeba rádi sdílet, budou si je rádi ukládat, budeš prospěšná těm lidem něčím. Tím pádem se Instagram naučí, zařadí si tě do škatulky úspěšného profilu a začne tě víc a víc podporovat. Jinými slovy, čím více sledujících na Instagramu máš, tím jednodušší je
získat nové sledující. Proto je blbost vlastně rozjíždět Instagram úplně od nuly. Jo, takové to, co vás občas napadne. Hele, já ten Instagram smažu, založím si novej a pojedu úplně od začátku. To je vlastně úplně největší blbost. Pokud pojedeš klasické nesmyslné strategie jako soutěže, dejte mi follow za to, že vyhrajete dovolenou u moře, nebo dáš 2000 lidem follow a budeš čekat, že oni ti dají follow, a nebo si nedej bože ty sledující koupíš, tak co se stane? Bude tě třeba sledovat 5000 lidí, ale z toho 4500 lidí ty jako člověk a tvoje služba vůbec nezajímáš. Jsou to takzvaní čumilové, jo, miluju ten termín. Tihle lidi ti nikdy v životě nedají like na tvůj příspěvek, nikdy v životě ti ten příspěvek nebudou sdílet dál, protože oni na tvůj profil přišli jenom proto, že si jim něco nabídla zdarma. Nabídla si jim soutěž zdarma. Oni tě nechtějí a tím pádem ti snižují tvoje dosahy, protože Instagram si řekne, aha, bacha, její příspěvky někoho nezajímají. Nikdo na ně nereaguje a nikdo je nezdílí dál. No tak proč já bych měl té holce pomoct? Ty můžeš mít sebelepší příspěvek, ale ve chvíli, kdy si Instagram myslí, že je to hulvácký příspěvek a nestojí za nic, tak on ho nebude ani dál doporučovat. Proto je pro tebe lepší mít 200 sledujících, které fakt zajímáš, moc rádi tě podpoří a o to lépe se ti bude růst. Řeknu vám jeden příběh. Já kdysi dávno můj profil sdílela nějaká stránka, která se jmenuje Mega Fotografy, nebo tak nějak, už si to ani nepamatuju. Měli 1 000 000 sledujících a nasdíleli mi fotku. V ten moment mi přistálo třeba 10 000 sledujících na mém Instagramu. Furt to cinkalo, jeden za druhým. No jo, jenomže to byli Novozélanďani, Číňani, Vietnamci, Saudové, Pákistánci, Amíci. Najednou si ten Instagram řekl, ty bláho, ona si ty sledující asi koupila a úplně mě vypnul. Přísahám, že jsem ten Instagram dávala dokupy 3/4 roku, musela jsem ručně těch 10 000 sledujících smazat a opravdu jsem na dlouhou dobu měla shadow ban, to znamená dlouho jsem ty příspěvky postovala a dlouho mi ten Instagram zabraňoval být vidět. Nechcete si do téhle pasti naběhnout, fakt nechcete. Je to jenom cesta do horoucích pekel. Jediná a funkční a nejlepší cesta je tvořit obsah, který přináší nějakou hodnotu a přináší nějaký důvod tvým sledujícím, proč by sakra tebe měli sledovat. Co ty přinášíš zajímavého do jejich života. Pokud si tu značku takhle dobře vybuduješ, bude se ti třeba i lépe navazovat kontakt s influencery, dostaneš se zase dál do povědomí, ale jak jsem říkala na začátku, je potřeba dát si na to čas, neflákat to. Čím budeš zajímavější, čím víc se budeš lišit od toho mainstreamu na Instagramu, tím zajímavější to bude. Autenticita je něco, co teďka bude velmi fičet v průběhu dalších let. Neschovávej se za žádnou značkou, neschovávej se za svoje fotky. Lidi chtějí sledovat jiné lidi a ne jiné značky. Čím zajímavější příspěvky, hodnotnější budeš produkovat, tím víc ti garantuju, že není důvod, proč by ti Instagramový algoritmus měl házet klacky pod nohy. Pokud on zjistí, že jsi zajímavá pro své sledující, pozor, to nemusí být všichni sledující na Instagramu, pro tvé sledující, pak on ti bude čím dál víc otvírat tu cestu. Takže na závěr vám chci říct, vykašlete se na příspěvky typu jedna fotka a k tomu text včerejší focení s Jaruškou a Honzíkem bylo fajn. Dejte tam nějaký zajímavý text, dejte těm svým sledujícím důvod, proč by vám tu fotku měli lajknout. Dávejte jim tam otázky, ptejte se jich na věci, aby vám zanechali komentář. Dávejte jí tam call to action výzvy, používejte grafiku, reelska a storyčka a hlavně se toho nebojte. Ukažte, jací jste, najděte si to svoje publikum skrz své vlastní charisma. Já vám držím palce, napište mi, jestli jste měli třeba nějaký aha moment a pojďme si od teďka hrát s Instagramem a nabídněme našim sledujícím super obsah. Těším se na příště, možná, že si v příští epizodě dáme už nějaký rozhovor, uvidíme. No a v nějaké z následujících epizod si můžeme některé z těchto témat rozebrat třeba víc do hloubky. Můžeme se třeba podívat na placenou reklamu.
Uvidíme. Mějte se krásně a těším se příští týden. Ahoj!